Lidi, tady je Shadow Team, vítá vás dneska u nového videa. A dneska jsem tady s Ospičem. Čau lidi. A dneska tady budeme vyřezávat naší krásnou dýni, že jo, Honzo? A budeme to odsvat dvě věci. Nůž a nádhernou Pokémonovou tušku. Tak, já jsem vys podržel kameru, Ospič. No, podržím. Děkuju. Takže vezmeme si naší Pokémonovou tušku, ano, nemusí být Pokémonová tuška, jo, lidi, to se nebojte. Uděláme to takhle asi, já to odhadnu nějak, protože já jsem naposledy vyřezával dýni ty logo ve školce, jo, lidi. Takže jakoby fakt. Počkat, já možná se nebude lepší, no. Je to horší. No, vím, on se to potom odrážel trošku, ok, tak jo. Čekej. No. Takže jako to teďka... Já bych teď šel pustit. A my teďka jdeme vydlabávat. Oj, fuj, Vároš. Jdeme vydlabávat. Nus. Tohle. Už vím, proč jsem to neměl moc rád. Že jsem to vždycky už špinavý dobrý. Takže lidi, výměna. Výměna mečů. Takže čau lidi, my jsme zpátky a máme už naši krásnou dýni. To je i v ní ta svíčka, jak můžete vidět. A ok, tak my se tam naučíme a čus. Dýně. No to je hezká, se nám povedla. Protože tak dej teda máš. No tady v ruce. Co? Vo. Kde? Pojďte brát. Dělej, ok, pojďme na záchody. OK lidi, tak už máme hotovo teda, tady je ta naše dýně. Je teda jako fakt hezká. A teďka už fakt doopravdy my se s váma loučíme. Jo. U dalšího videa. Samozřejmě počkejte, až vydáme ty lívance, potom se koukněte na tohle video. Jo. V lívancích ani nemluvíme o tomhle, protože my jsme to doslova, ten nápad mě napadl dneska. Jo. Hele lidi, tak my se s váma loučíme a čau. Čau.